2. ledna 2011, hned v mém roce jsem přistoupil k lásce. Byla si to ty, zeptala se, řekl jsem ano, a tak jsme navázali tu nejdelší lano. Dnes je to rok, co držím tvůj bok i přes několika překážek jsme to měli na vlásek, ale jsme spolu, miluji tě a nedám ti nikomu. Moc si tě vážím a proto se snažím, jsem rád, když tě vidím, jsem šťastný, že tam myslím. Je to rok, co milujem se, je to rok, co našel jsem se, je to rok, co jsme spolu, tak jdeme lásko, jdeme znovu. Moc mi chybíš, když tě nevidím, když se probudím a vedle mě nejsi, ale následující den to nebude sen. Bude to realita, bude to noc krutá, vzpomeň si lásko na první den, na první noc, na první sen, kde jsem byl já, kde jsi mě viděla, když jsme byli spolu. Vzpomínej lásko, vzpomínej v dobru. Nad mým srdcem tě budu grilovat a už nikdy nepřestanu milovat. Budu tu s tebou, budeš tu se mnou, budeme tu spolu, protože jsme se našli. Tento datum je významný, za 2 roky, 3 kroky, bude to zázračný.